Ahoj, ahoj, přátelé, kamarádi. Vítám vás u dalšího dílu, který bych chtěl říci všem, kteří neustále píšou a volají a říkají: Zbyňku, proč furt řešíš tu plochou zem? Proč se nevěnuješ jiným věcem? Tak já znovu opakuju všem, kteří jsou kritici toho, co dělám, že tohle téma si vybral sám Bůh, ne já. A to, že toho je důkaz, že to řeší sám Bůh, je, že opravdu přes 30% lidí na téhle zemi, ne na planetě, ale na téhle zemi, se probouzí, otvírá oči a říká si, proč by to dělali? A to je to, proč vám dneska posím tenhle ten díl. Zamyslete se, prosím, všichni vy, kteří věříte Bohu a přitom nevěříte Genesis, té zprávě, která nám jasně říká, jak to Pán Bůh celý udělal. Tak v Bibli jsem tady měl několik důkazů. Řešíme tady neustále fyzické důkazy. Ale zkusme se mentálně zamyslet, kdo by tím získal a proč by to dělal, aby se furt šířila ta lež o globu a heliocentrickém modelu, který je celý satanský a je podporovaný všema satanistickýma organizacema na tomhletom, na týhletý zemi. A je mi fakt líto všech křesťanů, je mi líto všech mých brášku a sestřiček, který stále nepochopili a stále věří tomu, že se pohybuje všechno okolo nás, všechno se pohybuje, všechno je v pohybu a letí to odnikat nikam. Místo by pochopili, že jsme pevně ukotveni na pilířích a že nad náma je klemba, která nás chrání před vesmírem. Nevíme, co tam je, že nikdo z nás tam nebyl, ale důležitý je, že celá ta heliocentrická taškařice je satansky vedená proti našemu stvořiteli, proti našemu Bohu, proti našemu spasiteli, proti Ježíši Kristu. Takže prosím, otevřete oči konečně, otevřete oči, přátelé, a začněte vnímat svět takový, jaký je doopravdy. A ne to, co vám říká NASA a bludy v televizi. Ale pojďme na skvělý video, který jsem našel na internetu. Zatím čau. Projdeme si trochu svobodozednářské symboliky 666. Tak jdeme na to. Takže oběžná rychlost Země kolem Slunce je přibližně 66 600 mil za hodinu 666. Podívejte se na to, lidi, to ještě nic není. Zakřivení jedné míle čtvereční je tedy na základě zakřivení Země 8 palců. Teď převedeme palce na stopy a podívejme se, co nám vyjde. Takže 8 palců je 0,666 stop. Dobře, tak a teď skutečné naklonění Země. Sklon zemské osy je 23,4 stupňů. Jak z toho dostaneme číslo 666? Jednoduše. Vezmeme 90 stupňů, což je pravý úhel, a odečteme 23,4. A bum, máme 66,6 stupňů. Tohle se nedá jen tak vymyslet, to není náhoda. A máme tu arktickou a antarktickou nebeskou sféru. Jejich zeměpisná šířka je 66,6 stupňů na severu a na jihu. Při konfrontaci s prokazatelnými důkazy o naší rovné zemské ploše je jednou z nejčastějších a nejčastěji kladených otázek, proč by někdo lhal o tvaru Země. Proč by existovalo celosvětové spiknutí s cílem skrýt skutečné rozměry našeho domova? Jaký smysl by vůbec mělo skrývání roviny naší Země? Mnozí z těch, kteří si tuto otázku kladou, ve skutečnosti toto téma neskoumali a chápou, že ti, kteří nejsou přímo zapojeni do lži, nemohou plně pochopit motivy těch, kteří jsou do ní zapojeni. Proto je často opakována věta, proč by lhali, spíše cynickým obranným mechanismem než skutečnou otázkou. Takže nemůžeme jednoznačně odpovědět na otázku motivu. Můžeme se však pokusit odvodit a odhadnout, co by to mohlo být. Vládní kosmické agentury v průběhu desetiletí volně dostávají biliony v měně, aby vyrobili jen jakési rakety, které skončí v oceánu, a CGI kreslené filmy v televizi. Udržování iluze je relativně levné, takže spíše než o nějaký nereálně drahý a náročný provoz jde ve skutečnosti o neuvěřitelně lukrativní a výnosný podvod. Kromě toho, že představa vesmíru přináší velké výdělky, spolu s vírou v zeměkouli a teorií velkého třesku podpořila nihilistický materialistický pohled na svět, který odmítá myšlenku inteligentního designu a nahrazuje ji konceptem náhodné chaotické shody okolností. Namísto záměrného designu, který pro lidi a zemi vytvořil cílevědomý stvořitel, nás učí, že vše vzniklo náhodou. Díky indoktrinaci tímto antiduchovním náboženstvím ztrácejí věřící vztah k čemukoliv mimohmotný svět a stávají se sobeckými poslušnými konzumenty. To pak připravuje půdu pro další manipulaci, protože lidé jsou oklamáni a odpojeni od svých skutečných základů. Mohou být vedeni kamkoliv.
Dvě místa, kam nás však tento globální podvod zjevně nevede, jsou Antarktida a Severní pól. Tato dvě místa mají v modelu Země na úrovni vesmíru neodmyslitelný význam, neboť Antarktida je vyvýšeným vnějším okrajem, který zahrnuje a obepíná všechny ostatní kontinenty, zatímco Severní pól je středovým bodem světa, kam ukazují všechny kompasy a nachází se přímo pod polárkou, jedinou nehybnou hvězdou na obloze. Zajímavé je, že starověké mapy světa z doby předtím, než se rozšířil globální podvod, zobrazují další pozemská místa v obou oblastech. Od té doby však tato místa ze všech moderních map zcela zmizela. Tím, že se Země změnila v kouli, byly tyto potenciální další země, zdroje a civilizace koncepčně vymazány z myslí mas, protože už doslova nemají kde existovat. Shrnuto a podtrženo, lež o Země kouli je největším a nejzásadnějším podvodem, jaký si lze představit. Vyvrací lidstvo ze základní pravdy o naší rovné Zemi a posílá je mimo kontrolu do obrovského, neinteligentního vesmíru. Scientismus se stal novým světovým náboženstvím a masy nyní slepě následují jakoukoliv budoucnost, která je pro ně vyrobená. Existuje jedna otázka na úrovni Země, která je často používána jako obranný mechanismus tvrdohlavými obránci zeměkoule. Je spíše řečnická než zvídavá a bývá jejich posledním bodem diskuse před tím, než se odmítnou tématem dále zabývat. Tato otázka, formulovaná jedním z několika způsobů, zní: a co když je Země rovná? Proč na tvaru Země vůbec záleží? Jaký to má význam pro můj život? Za prvé, zásadní význam nemá tvar, ale ta lež. Lež o heliocentrismu je jednou z nejzákeřnějších lží, které si lze představit a které nahrazují náš zdravý rozum a životní zkušenosti neprokázanými teoriemi a vysvětleními údajných odborníků. Když jsou děti indoktrinovány, aby se vzdali důkazů svých smyslů ve prospěch tohoto nesmyslného modelu zeměkoule, dochází v jejich psychice k rozštěpení, kdy již nejsou schopni důvěřovat svým vlastním smyslům a zkušenostem a místo toho musí věřit informacím, které jsou s nimi zcela v rozporu, předkládané vnímanými autoritami. Učit takovou falešnou kosmologii je pro jedince neuvěřitelně lživé a znemožňující a výsledkem je, že se lidstvo stalo podobným otrokům v Platónově alegorii jeskyně. Dítě, které se naučí nedůvěřovat důkazům svých smyslů, se stane navždy uvězněným v Platónově jeskyni. Svět pokřivených stínů, vržených Platónovými louskovodiči, který je zaslepuje před skutečností mimo ně. Proč tedy záleží na tvaru Země? Opět nejde o ten tvar. Jde o lež. Oblbovat téměř celé lidstvo po několik generací, zbavovat lidi zdravého rozumu a nahrazovat ho pečlivě vykonstruovanými výmysly, to je samozřejmě věc vážného významu. Je to jedna z psychicky nejničivějších věcí, které lze na jedinci spáchat, a prozření by mělo být jedním z nejvýraznějších odhalení v životě. Když si tedy někdo položí hloupou otázku, a co se tím změní, je to již důkazem extrémní psychické deformace. Pokud poznání pravdy nemá pro váš život žádný význam, co to vypovídá o vašem životě? Rovná Země je epickým zjevením, které mnohé lidi změní do hloubky a potvrdí jejich zdravý rozum, rozvine jejich kritické myšlení a znovu v nich probudí ducha objevování a dobrodružství. Tímto způsobem je zjevení rovné Země pro mnohé holisticky užitečné a skutečně transformující na individuální úrovni. Ještě důležitější však je, pokud se lidstvu podaří plně odhalit tuto ohavnou lež a konečně odstranit lháře. Blahodárný dominový efekt, který to bude mít v celé společnosti, bude obrovský. Jakmile si tyto základní skutečnosti uvědomíme, tak vlády, univerzity, média a další zapletené organizace náhle a zcela ztratí veškerou důvěryhodnost. Výsledné masové mentální odpojení od systému řízení je přesně to, co je zapotřebí. Jakmile je jednou konspirace na úrovni Země odhalena, je tím v podstatě odhalena i každá další napojená důležitá konspirace, protože tato takzvaná matka všech konspirací drží pod svým deštníkem tolik základních a fundamentálních faktů a plně je odhaluje. This is the Masonic compass. Copernicus was the first person to introduce the sun being at the center of the universe. In all of his portraits, he has a globe with a compass. Globe and a compass.
Galileo was another astronomer who introduced more things to the heliocentric model, always depicted with a globe and a compass. Claudius Ptolemy, a Roman astrologer who introduced the globe model as well, depicted with the same earth and a compass, as well as the Masonic Royal Arch. Kepler, another astronomer who is depicted with the earth and the Masonic compass in all of his portraits. The heliocentric model was all introduced by Freemasons. This is the Masonic oath that they have to take from this book, Duncan's Ritual of Freemasonry. I, of my own free will and accord, that I will hail, ever conceal, never reveal any of the secrets, arts, parts, point, or point of the Master Mason's degree. All this I most solemnly, sincerely promise and swear. Surely it's not a coincidence that all of these astronomers who created the globe model all have the Masonic compass and the globe shown together in their portraits. Why are we believing a theory that is introduced by people who cannot reveal certain information about Freemasonry? Are they actually telling the truth? And not to mention, Neil Armstrong was also a Freemason, depicted with the Masonic compass on his ring. The Queen as well, with her belt. Even Isaac Newton, Pythagoras, Charles Darwin, with the theory of evolution after the globe model was implemented. They want you to think you're in a spinning ball in space and that you come from monkeys, because that degrades you and you subconsciously think that you came from nothing. Now, the reason they show the compass and the globe together is because it's truth in plain sight. Because that is the true form of this reality. Polaris, the North Star, the Sun, the Moon, and the Black Sun in the center of the North Pole. Wake up, people, we're all being misled by Masonry.